dnes se budeme věnovat provizornímu háčkovanému nahození, které se používá, když chceme plést ve dvou směrech. Máme tady základní přízi, s kterou budeme plíst, jehlice, háček a kus pomocné příze. Začneme tím, že si uděláme očko, do kterého vložíme háček a vezmeme si jehlici. Uspořádáme si přízi tak, že a jehlici vložíme tímto způsobem mezi háček a přízi a uháčkujeme oko. Tím nám vznikne vlastně oko na té jehlici. Pokračuju tak, že přízi dám za jehlici a opět vytvořím očko. Takovýmto způsobem pokračuju do požadovaného počtu ok. V našem případě si uděláme jen 10 pro názornost. Tak, mám požadovaný počet ok. A teď si pomocí řetisku zafixuju. Udělám si ještě pár oček, aby mi ten řetízek nepovolil. Pak ho totiž budu párat. Takže mám. Tak to vypadá provizorní nahození. A teď vlastně chci začít plést, takže si vezmu základní přízi. A oka naberu a upletu. Tak a tady už pracuju s tou základní přízí, pokračuju v pletení. Tak v jednom směru jsem tedy upletla žerzejem požadovaný kousek, uzavřela jsem a teď si ukážeme, jakým způsobem nabereme oka z toho provizorního nahození. Začneme párat ten řetízek a pak se dostaneme vlastně k párání ok a zároveň už budeme nabírat oka. Tady je to první. Pokud se nám oka přetočí, tak si to pak při pletení otočíme do správné orientace. Poslední, desáté oko. A teď vlastně můžu pokračovat v opačném směru. Přiložím základní přízi a nabraná oka. Pletu, jak potřebuji. Tady třeba to první oko je přetočené, tak si ho sejmu, otočím do správného směru. Zase otočené oko spravím. Tak, a můžu plést dál v opačném směru, pokračovat v práci.